Známá píseň O Velvary v podání Pavla Holého a jeho kytary zahájila vernisáž výstavu Františka Seiferta v Městském muzeu. Velvarský rodák František Seifert tíhne k výtvarnému umění už od dětství, kdy navštěvoval Lidovou školu umění v Kralupech a učil se základům malby u akademického malíře Jiřího Korvína. Po maturitě na Kralupském gymnáziu pak navštěvoval ateliéry a přednášky dalších výtvarných profesorů v Praze. Díky své profesi výpravčího měl možnost procestovat západní Evropu a navštívit prestižní galerie, kde studoval díla světových mistrů. Jak řekl ředitel Kralupského muzea dr. Jan Racek při vernisáži, František Seifert je především krajinář. Častým motivem jeho obrazů je rodné městečko Velvary a jeho malebná zákoutí. Druhým významným motivem obrazů Františka Seiferta jsou zátiší. Jeho obrazy jsou jasné, světlé a vyzařují naději a optimismus, což je v dnešní době čím dál vzácnější. Po úvodním slově večer hudebně zpříjemnil opět Pavel Holý svým zpěvem s kytarou. Pak se již hosté vernisáže odebrali do výstavního sálu v prvním patře, kde na ně čekala jak přehlídka krásných obrazů pana Františka Seiferta, tak i dobré pohoštění, víno a skvělé koláčky paní Seifertové. Jaký máte pocit na výstavě svých obrazů? Je to hezký, myslím si, že přišlo docela dost lidí, což jsem byl překvapený, když ty známí někteří chodí, ale přišli sem lidi, kteří vůbec jako neznám. Že jo. Kde hledáte inspiraci ke svému malování? Mě to táhlo vždycky, jako od dětství jsem kreslil, táta taky rád maloval, takže on vlastně mě sem dohodil do té Lidové školy, k akademickému malíři Korvínovi, a měl jsem rád přírodu, protože doma jsme měli políčko, že jo, jako děcko, tak jsme měli i kravku, takže já jsem vlastně do té přírody od jak živa chodil a ten vztah k tomu jako mám od té doby do dneška, i když dneska už člověk tolik nemůže, tak pořád na té zahrádce dělám. No a potom je to vztah k Velvaru, protože jsem rodák velvarský, jak se říká, tvrdovaječník. Já jsem se opravdu narodil doma v kuchyni ještě, takže ten vztah k těm Velvarům, k tomu královskému městu, který je krásný, někdy pozbývá, někdy přizbývá té krásy tam. Takže k němu se vracím pořád. No. Kdy berete štětec do ruky? Záleží to na náladě? Tak to myslím, že není ani o tom. Člověk už tu inspiraci někde měl a ví, že to chce udělat. A pak už záleží, kdy má člověk čas. Takže není to na tom na náladě, nebo je to v tom čase, kdy se tomu můžu věnovat, protože přeci jenom ještě mám záliby jiný, že jo, ty kytičky, orchideje, kaktusy. A... Výstava obrazů Františka Seiferta v Městském muzeu, nazvaná Návrat do Kralup, bude k vidění až do března.